Kdo ho neznáte svého času, když se bylo Nové Slovácko, tak bylo tam, řekněte to do Vrby, do Tondy Vrby, tak přijel z Horňácka pan Tonda Vrba a Eliška Lisalová je naše spolupracovnice ze Žaroši z Přezdva Kopce, která mimo jiné stojí autorsky za videonovinama, kde se předvádím jako starosta, protože začal to tady kolega ze Žarošic, tak my musíme držet krok, tak všichni trpíme pospolu. Na Sedlovice, Muzice, Danmuzice, Žarošice. A nejlepší je, že na to nejsme sami, že na to jsou i místo starostové v těch videonovinách. A to je další pan radník. Testujte v těch dveřách, pojďte dál. Pokud jsem na někoho zapomněl, nebo někdo jich neznáte, paní ředitelka základní školy Drahomíra Beková, paní magistra Zdena Matulová, členka zastupitelstva, členka kulturní komise, předsedkyně letopisecké komise, dlouholetá... Zastupitelka, spolupracovnice, spoluorganizátorka kulturních akcí. Já když jsem si teda vzal to slovo, tak v letošním roce si připomínáme kulatou stovku. A to z té výročí od zavedení obecní kroniky v Dánkořicích. Sice ta kronika byla zavedena zákonem v roce 1920, nicméně teprve v roce 1903 byla založena letopisecká komise a od roku 1924 vedeme první svazek obecní kroniky. Zítra na tomto místě vás můžu pozvat na doprovodný program festivalu, kdy uvidíte zde originály těch kronik. Opravdu z originály kronik, s tím, že dneska se můžete pokoukat přílohu kronik fotoalbumem z roku 1980 až 82, jak vypadaly naše Dánkořice cirka před pustou. Pozvání za krásné přivítání, jakož jsem tady jediný starosta jako host. A navíc já, jak říkal Zbyněk, už jsem tady dneska podruhé, takže já děkuji i za snídaní. A já musím teda ještě poděkovat za spolupráci Dánkořic a Žarošic, mimo jiné na kulturní oblasti. Nejenom, že k nám hasiči jezdí na zásahy, ale druhou pozvánkou doprovodného programu je vlastně poprvé v surové architektuře zpřístupněné tady to obecní muzeum, je to prostě hned ten první dům židovské čtvrti tady přes okno, co vidíte. A je to dům, který zakoupila obec Dánkořice na obecní muzeum. A je tam výstava mimo jiné Židé v Dánkořicích, protože Židé i z okolních obcí ze Žarošic, všichni jsou rodáci z Dánkořic. Takže je tam krásná výstava archy rodiny Majerovy z Žarošic. Takže vás zvu na tuto výstavu, kde vidíte jednak spoustu historických fotografií, ale také tady tu výstavu rodiny Majerovy. A ona má vlastně dva díly, my máme ten první díl a navazuje na to ještě jedna výstava slavné roční ukrojačky Majerové. Ona už není rodačka, ona je viděněčka, ale do Žarošic se sdělená na prázdnou. Deník Ruth Majerové. No a Ruth Majerové, Deník Ruth Majerové. Takhle tustá knížka, kdy ona životopisně vypráví o jeho Žarošicích, o našem kraji. Ona se pak dostala do Norska a do Británie. Do Norska. Do Norska. A odtavají. A odtavují. Velmi silný lidský příběh. Deník Ruth Majerové. To je tak dva roky. Tři. Že tak to jídlo ještě. Ano, tak to, máme tady to jídlo, tak prosím vás, vemte si. Hlavně si bych si měl vzít já, abych pusu za to. Vile, co nám ten hezké moc? Ne, tak se pojďte. Tak si to jídlo. Vileme, kolikátý je to roční, prosím tě? Devátý. Já jsem si myslel. Jak vznikla myšlenka udělat tady v Dánkořicích ten festival? Jak vznikla, tak pro počátek byl v tom, abychom
dostali sobory, každý sobor byl vlastně možný dostoupit tady z toho Hanáckého Slovácka. A myšlenka vznikla vlastně při prvním ročníku, nebo před 20 lety, kdy byl vlastně z Trodáku. A na obec nás oslovila vlastně, kdy byl otvořil nějaký kulturní program. My jsme to podali v Brně, folklorně a na konci tohoto malýho vlastně, tenkrát nazvaného multiročníku, vznikla myšlenka, že za 2 roky vytvoříme velký festival, přijde na Folklory. No a tak myšlenka proběhla, my jsme ho fakt udělali, takže v té době vlastně se drží tradice lidka, to je jako bienále, každý 2 roky tady probíhá festival přijde. A každý rok to děláte, není tam nějaká... Každý 2 roky. Jde 2 roky. No a soubory zvete, jakým způsobem vznikat? Soubory vytvořené nějaký autorský tým, letos se to postaví trošičku jinak, protože každý ten autor si pozval ty soubory, který chtěl. Jinak pokud to bude být jako klasický soutěžní festival, tak ty soubory si nahlasují dopředu. Nedělá se výběr, každý soubor, který se přihlásí na daný téma, to zpracuje a má možnost vystoupit právě. Tak zatím děkuju a nech se vám to dneska v pátek vydarí. Děkuju.